a předám slovo dalšímu řečníkovi. Omlouvám se, opravdu čas nás tlačí. Panu inženýru Vladimíru Manovi, náměstkovi pro řízení sekce státní správy. Prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já sice nejsem sprinter, ale pokusím se teda nějaký čas ušetřit a říct skutečně jenom to podstatné. A nejenom, že nejsem sprinter, nejsem ani prognostik, ani se jim necítím být, ale zrovna v případě tohoto navrhovaného zákona si troufnu tvrdit, že vstoupí do historie jako odstrašující příklad toho, jak se zákony nemají připravovat. Nejenom z těch důvodů, které tady dneska zazněly, je to z celé řady dalších konkrétních důvodů, které všichni, kteří se podíleli nebo byli účastní na přípravě tady tohoto zákona, tak vědí, o čem mluvím, a myslím si, že u tak závažného typu právního předpisu, který ovlivní prakticky 10 milionů obyvatel této země a samozřejmě na hodně dlouho dopředu, tak není správné, pokud se provádí nepromyšlené experimenty. Je zcela zřejmé, že nebyly identifikovány problémy, které nutí stát, aby přijal novou právní úpravu, a když si přečtete věcný záměr, tak tam je snaha o to identifikovat zhruba 14 těch takzvaných problémů, proč se nedaří v České republice rychle připravovat stavby. Když se to pak promítnete do nejenom projednaného a schváleného věcného záměru, ale především do materiálu, který dnes projednává Legislativní rada vlády, tak si odpovíte, budete-li si klást otázku u každého z těch 14 problémů, jestli to skutečně něco vyřešilo, tak zjistíte, že pravděpodobně ne. A to, že neexistují analýzy, to je naprosto zřejmé, a pokud neexistují analýzy, tak neexistuje ani definice, správná definice toho problému, a pokud nemáte definici problému, tak nemůžete najít odpověď, jak ten problém vyřešit. To je realita, která provází poslední dva roky tenhle ten zákon. Vzniká kolem něho samozřejmě obrovské množství fám, to tady zaznělo už z úst mých předřečníků. Staví se velmi často na datech, která jsou velmi zjednodušeně interpretována, než kvůli přímo účelově, a když se například, a to je skutečně jenom jeden z mnoha příkladů, zamyslíte nad tím, že je opakovaně v médiích tvrzeno, že jedním z velkých problémů jsou opakované námitky systémové podjatosti, tak nejenom, že po těch posledních změnách neodpadá problém systémové podjatosti vzhledem ke sloučenému modelu státní správy, který zůstává. Neodpadá samozřejmě ani v případě staveb, kdy stavebníkem bude stát nebo jím zřízená organizace, pokud to bude povolovat státní úřad. Ale co je nejzajímavější, je, že když se pak podíváte na čísla, která jsou oficiálně publikována ve zprávě o stavu veřejné správy za rok 2018, tak zjistíte, že bylo proti úkonům stavebních úřadů v tomto roce podáno celkem 166 námitek podjatosti, a to prosím ze 117 tisíc úkonů, čili my se bavíme o 1,5 promile, na který dopadá problém nějaké systémové podjatosti. Já se ptám, tohle je důvod pro to, abychom vytvářeli novou soustavu stavebních úřadů, abychom psali úplně nový stavební zákon a vytvářeli nové právní prostředí, o kterém nikdo z nás vlastně dneska neumí říct, jak bude fungovat. Pokud je o Ministerstvo životního prostředí, tak my jsme hned při projednávání věcného záměru nesouhlasili s koncepcí té institucionální změny a vlastně celé konstrukce toho zákona, tak jak ho připravila Hospodářská komora, a chtěli jsme, aby se šlo cestou, která je, řekněme, bezpečnější, a to nejenom pro stát, ale především pro občana, a aby se udělali konkrétní dílčí zásahy do jednotlivých složkových zákonů, o kterých víme, že
jsou někdy zbytečně rozbity do velkého množství úkonů a bylo by možné tyhle ty úkony ve vztahu k povolování staveb provádět jednodušším způsobem. Proto vznikl koncept takzvaného jednotného environmentálního povolení, který jsme jako alternativu navrhovali do věcného záměru stavebního zákona. Vláda s naším konceptem nesouhlasila a my samozřejmě jako Ministerstvo životního prostředí jsme povinni respektovat usnesení vlády, což neznamená, že nemáme tenhle ten koncept jako nadále alternativu, se kterou by bylo možné pracovat a se kterou by skutečně, a o tom jsem osobně hluboce přesvědčen, mohlo dojít ke zrychlení těch kroků, kde víme, že se třeba vydává zbytečně mnoho, ať už rozhodnutí, anebo závazných stanovisek. Pokud jde o projednávání návrhu paragrafovaného znění, který se objevil vlastně velmi brzy po schválení věcného záměru, tak si troufnu tvrdit, že jsme nakonec i díky dobré komunikaci s Ministerstvem pro místní rozvoj a děkuji za to Ministerstvu pro místní rozvoj, dosáhli celé řady úprav, které možná v tuto chvíli působí jako právě ony změny, které přicházely postupně a vlastně až do okamžiku, kdy se ten zákon v paragrafovaném znění posílal na Legislativní radu vlády, tak se tam neustále něco měnilo, ale pro rezort životního prostředí to byly změny naprosto zásadní. Já si troufnu zmínit jenom některé změny, které si myslím, že byly skutečně důležité. Jednak to bylo odstranění, které se muselo udělat na dvakrát snahy zakomponovat do úvodních ustanovení stavebního zákona povinnost stavebního úřadu vážit nejenom veřejné, ale i soukromé zájmy a tyhle ty vlastně dva typy zájmů nějakým způsobem poměřovat. Nevím, kdo z vás pracoval ve státní správě. Já jako úředník státní správy si neumím představit, že bych poměřoval míru soukromého zájmu. Myslím si, že míra soukromého zájmu se dá vyjádřit v českém prostředí jenom tloušťkou obálky, ale jako možná to někdo umí tady v téhleté místnosti nebo v téhleté zemi. V každém případě jsme rádi, že to, co už vlastně obecně upravuje správní řád, podle nás nebylo nutné jiným způsobem upravovat ve stavebním zákoně a po velkých debatách to bylo naštěstí vypuštěno. Vypuštěn byl i institut takzvaného automatického povolení, který by byl v mnoha případech nebo v mnoha ohledech v rozporu s evropskými předpisy a v případech, kde by se součástí toho povolování stavby muselo provést i posouzení vlivu na životní prostředí, tak by to bylo prakticky nemožné a skutečně rozporné s evropským právem. Dosáhli jsme také toho, že respektive podařilo se nám přesvědčit Ministerstvo pro místní rozvoj, že některé lhůty, které, a věřím tomu, že veřejnost ráda slyší, že všechno bude probíhat strašně rychle a všechno bude probíhat tak, jak to je v zákoně napsáno z hlediska správních lhůt, ale pokud se pak dostáváte například v tom řízení, jehož součástí je i posouzení vlivu na životní prostředí do naprosto extrémních lhůt, které ten úředník buď uzavře tím, že to souhlasné stanovisko, respektive to, co inkorporuje do toho rozhodnutí, nevydá, anebo potom zavře oči a nebude chránit ten veřejný zájem, tak to je samozřejmě v neprospěch ochrany životního prostředí jako veřejného zájmu. Hodně úprav proběhlo i v takzvaném změnovém zákoně, kde máme naše významné předpisy typu zákon o ochraně přírody a krajiny, zákon o posuzování vlivu na životní prostředí. V případě zákonu o ochraně přírody a krajiny zmíním jednu významnou změnu oproti původnímu návrhu, a to je zachování jednotného rozhodování orgánů ochrany přírody, v tomto případě buď agentury ochrany přírody a krajiny nebo správy Národního parku, ve všech
zvláště chráněných územích v České republice, to znamená nejenom v těch velkoplošných, ale skutečně tam, kde se budeme bavit o nějaké vazbě na stavební povolování a budeme se pohybovat na území zvláště chráněném podle zákona o ochraně přírody a krajiny, tak nebude o ochraně přírody a krajiny rozhodovat stavební úřad, tak jak ve volné krajině, ale to rozhodnutí, které bude předcházet stavebnímu řízení, vydá orgán ochrany přírody. Významné pro nás také bylo, a myslím si, že to je jedna z ukázek toho, jak jsme se snažili v komunikaci s Ministerstvem pro místní rozvoj přemýšlet i o efektivitě nebo o rozumnosti ve vztahu ke stavebníkům, tak významné bylo zachování neintegrace jednak integrovaného povolení a pak všech provozních povolení, ať už jde o vodu nebo o vzduší. Prostě tahle ta povolení, která nesouvisí přímo se stavbou a jsou vydávána jednak samostatně, což je pro toho stavebníka výhodnější, a jednak jsou následně při provozu té stavby velmi často měněná, někdy třeba každý rok dochází ke změně nejenom integrovaného povolení, ale i jiných provozních povolení, tak by pro stavebníka bylo velmi nerozumné, aby se muselo otvírat v každé takové změně celé jeho stavební povolení. To naštěstí se podařilo si vyříkat a v tomhletom případě jsem rád, že ten zákon, tak jak je teď připraven, tak tuhle tu integraci neobsahuje. Závěrem jenom pár slov, já předpokládám, že bude hodně otázek, ale jaká jsou východiska z toho současného stavu? No, na prvním plénu Legislativní rady vlády pan docent Staša řekl krásnou větu, když říkal, výsledek by byl skvělý, kdybychom na něm mohli pracovat ještě 7 let. Měl pravdu. To je u takhle náročného zákona nebo takhle náročného legislativního manévru, protože ono, přiznejme si, to není jenom o zákoně. Tohle to je o změně celého systému, celé soustavy veřejné správy, a ostatně ten první návrh, který přišel z pera hospodářské komory, tak velmi silně tlačil na to, aby se stavební úřad, byť by měl v hlavičce státní stavební správa nebo nějaký jiný název, nejvyšší stavební úřad a podobně, aby se zabýval, tak říkají, s povolováním všeho. Já jsem si to osobně označil také úřad pro povolování všeho a postupně jsme se snažili, abychom v těch debatách vysvětlili, že to opravdu není rozumná cesta, že pokud se to netýká stavby, tak by o ochraně veřejných zájmů, a to může být třeba otázka dobývacích prostor, otázka kácení zeleně, otázka jiná v oblasti životního prostředí, tak by měl rozhodovat skutečně úřad, který je v gesci, která i podle kompetenčního zákona má na starosti tu danou ochranu veřejných zájmů. To je věc, která si myslím, že bude ještě velmi podrobně debatována i na Legislativní radě vlády, protože my jsme dneska možná dosáhli toho, že budeme metodicky mít možnost jako rezort životního prostředí ovlivňovat práci stavebních úřadů v té oblasti ochrany životního prostředí, ale z té první debaty, která proběhla před týdnem a něco, tak jasně vyplývá, že se to teda členům Legislativní rady vlády úplně nelíbí a že to považují za rozporné právě s kompetenčním zákonem, že ten dopad toho gesčního rezortu na tu oblast, která má chránit nějaké veřejné zájmy, musí být víc než metodický. Nemůže se odehrávat jenom v rovině, že Ministerstvo životního prostředí napíše nějakou metodiku, jak má být povolováno kácení dřevina, stavební úřad řekne, to je nezávazná metodika a my si to nějak budeme povolovat. To je opravdu cesta k velmi, velmi významnému oslabení ochrany veřejných zájmů. A poslední poznámka, pokud by byla politická vůle, a to není věcí nás, úředníků, to musí být skutečně rozhodnutí vás, politiků, změnit sloučený model, změnit systém veřejné správy, třeba do podoby bývalého okresního úřadu nebo nějak jinak, to je celkem jedno, tak si to umím představit, ale musí to být za prvé vydiskutováno, za druhé promyšleno do všech detailů, protože bez toho hrozí opravdu významné kolapsy, a
pak teprve to může být propsáno do zákona. Ta opačná cesta, kdy nejdřív napíšu zákon a pak se to snažím promýšlet, to je opravdu cesta velmi špatná. Děkuji. Děkuji panu náměstkovi za jeho příspěvek.